hezký. Doufám, že se nahrává. To je ten velký. Jo, tak opatrně. Tady toho žíra ho neprotáhneš. Zkus to aspoň. Zkusím to. Povol mu, bacha na to, ať nepřeřízneš to o to. Jasně. Vybore, tady je velký. Utáhne ho chvíli. Povol mu. Jako vzal poctivě. Mhm. Je pod led. Pomalinku, ale. Nějak razantně. Taková ta díra je malá teda. On ti vrta vedle ještě dírku jednu? Ne, to co půjde tě hodnou. Já se dostanu, nevím, že jdu do ruky, tak nějak. A ještě tady není, tak ještě na budou příčet. Tak chlapi, jak si můžu vědět, co nahrávám, chodši opatrně. Nádherné. Ty vole. Já ti ho vezmu, ještě taky těma rukavice. A bacha to něco neuřízneš. Ten je. Vytáhneš o toho díro. Chlapi, radši opatrně, než jsme všichni dur. A je v prdeli. A je v prdeli.